nechal jsem ty pozvané, abych povídal něco o Open Air 3. No, tak snad vám v tom něco povím, ale až budete odcházet doma si, to pak budete hnedka s tím chtět večer pohrát. Mí kolegové rozumí. Já se jim dám na začátek jenom takový drobný průzkum. Bude za ně postupně dávat třeba ruce dolů, kdo všechno tady je nějaký programátor, kdo něco. A dobře, já vím, že tady je plno lidí, kteří si nemyslí, že jsou programátoři, ale programují tak. No, Martine, ty taky ne. No, dobře, tak to asi nás teď moc nezbyde. Tak, teď jsem chtěl říct, kdo programuje v JavaScriptu, teda kdo neprogramuje, tak může dát ruku dolů. Dobře, jedem dál. On stejně teď zůstane pak jeho srdce. Jako. Kdo dělá nějaký mapový aplikace, tak když už teď jsme všichni, že jo, kvůli nějakému geo, tak asi pořád to jsme všichni. A teď to začíná být zajímavý, kdo používal někdy Open Layers. Pořád to zůstává, dobrý. A kdo použil Open Layers 3. Tak. A už jsme to. No. Jsem ne, Open Airs 3, tady jsou poměrně chvíli, nebo na trhu se ukázali zhruba před půl rokem, možná nějaký pětě úplně jedničce. Takže je to čerstvá věc, není to nic špatného, si na to nešáhnu. Ale každopádně už teďka jsou ve stavu, kdy se dá s nima dělat skutečná prostě aplikace, která se dá používat a už je na čase zabalit Open Layers 2 projekty a plnou silou se vrhnout do Open Layers 3. Každopádně teda, jsem si tak říkal, takhle dřív to bylo za Open Layers 2. Já osobně vůči Open Layers 2 nemám nějakou jako velkou zášť, ale je hodně lidí, kteří by na tom našlo plno věcí, proč utekli právě k leafletu, který tady například byl zmiňovaný a proč se odlilo hrozně moc lidí prostě z Open Layers. Zkusil jsem vypíchnout nějaké věci, například teďka i poslední dobu snažíme se dělat aplikace na dotykové zařízení. Že? Jestli jste zkoušeli Open Layers na dotykové zařízení, tak to je takový prapodivný. Když potom začneme odchytávat ty touch eventy, dejme tomu jo, nějaký kliky, tak není to svižný, nesplňuje to prostě uživatelskou přívětivost, kterou dneska ty uživatelé chtějí, protože vedle si můžou otevřít nějakou nativní aplikaci, například mapy.cz, který máme prostě na všech mobilech dostupný, chytrých teda. Další takovou věcí, který si myslím, už na ní pomalu jakoby Open Airs 2 dojíždělo, tak bylo, že nebyly postavený, aby obstarávali tady ten hype dnešní doby, prostě Big Data. Když si tam nasypu hrozně moc vektorů a dám si tam hodně VMSek, tak zase ta aplikace začíná ztrácet na svěžnosti. Bylo to psané. Já jsem to nějak hledal historii Open Airs 2, bohužel, jestli si to nepamatuješ, kdy to přišli první nějaký Open Airs 2. Já jsem projížděl jejich GitHub, ale říkal jsem si, tak tady už může být nějaký Open Airs 1, jestli vůbec to existovalo, teda asi. Na Wikině mají 2006, má jako nějaký zakládání. Každopádně je to prostě už stará aplikace a v dnešní době moderních webových prohlížečů je potřeba z nich vyždímat maximum výkonu a jde to prostě. A máme tady vektory, že jo. Takže Open Airs 2, aspoň my si od toho hodně slibujeme, že právě ty vektory tam budeme cpát hodně ve velkým. Budeme je tam velice kvalitně stylovat, takže ta kartografie na Open Airs 2, teda 3, prováděná na klientoj, aspoň teďka Jirka nám tam udělal super jako vizualizace a všichni jsme z toho šťastní. Jsou tam nějaké funkce, prostě, kterýma se teda nastylovat
a funguje to. A co taky funguje, tak právě velké množství dat vektorových na klientovi, budu tady mít potom takovou ukázku. A ještě k tomu můžu něco říct dál. A důvod, proč, aspoň co jsem teda slyšel, proč utíkali některý lidi z OpenAIRS 2, a tak bylo vlastně systém celé té knihovny. Já s tím nemám problémy, protože jsem na tom vyrostl, ale věřím tomu, že některý kvalitnější programátoři prostě na tom najdou ne mouchy, ale obrovský mouchy. A jak se to tam píše, ten kód už byl postupně zanesený. A byl to starý projekt, takže OpenAIRS 2 se nebo všichni se rozhodli, že to smažou prostě a pojede se od nule. Takže tady to jsem vypíchnu jenom takový ukázku hřebejků, který si myslím, který byly prostě do té rakve OpenAIRS 2 zasazený. Každopádně v roce 2000, na konci roku 2012 se začalo dost aktivně bavit o OpenAIRS 3. A jsme za ně rádi, že především společnost Boundless se, myslím, že oni to tak jako tlačí nejvíc ten vývoj, tak se toho chytli a řekli si, pojďme něco udělat. Takže když se podíváte, teď to je konec roku 2012 a na nějakém crowdfunding, nebo jak tomu oni říkají. Není to přímo Kickstarter, nějaký jiný server, tak se tam rozjela dotační kampaň na OpenAIRS 3 a vybral, tady to je myslím finální částka $12,000, což je trochu škoda, když asi nás bude hodně, který to potom budeme využívat, takže se vybralo pouze tak málo. Myslím si, že to dopadlo tak, že Boundless doplatilo ten zbytek, aby se dosáhlo těch 20 000, který si slibovali. No, každopádně i přes tento relativní neúspěch, která se pokračovala dál, a jak už jsem říkal, nevím, může to být půl rok, kdy už se začaly vydávat, nebo víc než půl rok, alfy a bety, a dá se s tím kodem normálně žít a pracovat na něm. Takže, jak už jsem říkal, oni víceméně prostě začali dělat úplně od nuly. Dělat něco takhle velkého od nuly znamená plno záležitostí, které si musí vyřešit. Takže oni se rozhodli, celý ten tým se rozhodl, že jako takový ten základ použijou Google Closure Tools. A je to někdo z vás, kromě GeoSense, který to taky slyšeli. A tuto, tady ty nástroje pro webový návrh nebo vývojáře. Dobře. Jedná se o to, že všechny Google webové stránky jsou pomocí tady toho napsané. Oni mají svůj nějaký výhled, že v budoucnosti budeme používat Dart místo JavaScriptu, což je možná za 10 let, ale každopádně, co jsme slyšeli od lidí, kteří na to mají linky přímo na ten Google, tak tato technologie se bude používat ještě dlouhých pár let. Takže se rozhodli použít Google Closure Tools na vývoj, jelikož tam jsou obsažený, jsou tam obsažený Closure Library, který jakoby měli znázornit toto. A je to vlastně nějaká JavaScriptová knihovna, která umožňuje obecně jakoby psát web, takže můžu tam prototypovat, můžu přistupovat do domu, můžu tam dělat já nevím, Ajax dotazy, takže je to náhrada za jQuery. Je to relativně ukecený pro vývojáře, ale na druhou stranu to nabízí přehlednost v kódu. Dále, a tam je Closure Compiler. Je to prostě nějaký compiler, který má za úkol minifikovat kód. A nedělá jenom to, dělá to, že proleze celý ten kód, zkusí si tam rozjet všechny proměny, prostě všechny funkce, které tam jsou. A když zjistí, že nějaká proměna prostě se nepoužívá, tak buď to zařve, nebo ji vymaže z té finální vltící operace. Když tam jsou funkce,
funkce, které se používají, tak opět vymaže. Co dál? Clojure Compiler nám umožňuje pracovat v JavaScriptu s datovými typama, což jako jsme za to velice rádi. Je to nějaká věc, která nás mlátí přes prsty. Nemůžu si tam všude posílat jenom tak objekty a být šťastný, že můžu z jakýkoliv funkce něco vykuchat a cokoliv tam poslat. A tohle všechno nám ten Clojure Compiler hlídá. A myslím si, že tak jako unit testování je důležitý, tak pro nás je tohle důležitý, abychom na sebe jako kladli požadavky, abychom definovali datové typy a abychom dokázali číst potom v tom kódu. A Clojure Compiler, nebo tím, že OpenAir jsou v tom napsaný, tak oni zároveň využívají datové typy a ve svém kódu a my jsme schopni potom používat jejich datový typ. A Clojure Templates je to nějaká možnost napsat si HTML prostě šablony, do kterých pošlu nějaký parametry a podle toho se mě vybildí šablona, kterou umístím už na tu webovou stránku. A například my je teďka používáme, a OpenLayers je, si myslím, nepoužívají, protože oni nedají hlavně na to GUI, ale jde hlavně o tu mapovou komponentu. A takže jenom ještě z mýho pohledu ty templates nejsou úplně ideální. A už se tady objevují nějaké frameworky, které by měly nahradit, teda ne přímo od Google, ale například Facebook používá React. Takže třeba i my od toho budeme utíkat. A potom na všechno potom dává hlídá Clojure Lintern, který vlastně to je podvozek. Nevím, asi tank. Nebo sekačka. Vyhrnovač na sníh. Každopádně Lintern ten prožere zase celý kód a zkontroluje právě, jestli jsem dobře nadefinoval proměny, jestli tam používám vary, jestli ty datové typy asi odpovídají, takže to je pak už jenom takový velký ukazováček, který mě z toho dá zprávu, když píšu. Takže to byl nějaký důvod, proč se rozhodli použít Google Clojure, protože to je doopravdy ten pevný podvozek, který mě umožní udělat webový framework, který je postavený na dobrých základech a nespadne mě prostě za rok, za dva na hlavu. Tady to jsem měl ještě z toho důvodu, že to jsou taky velký dvě knihovny, které se berou mezi sebou a vývojáři asi na sebe navzájem a zčou všelijakou špínu, že jQuery je ošklivý, že se nedá číst, prostě píšu to tam všechno do řetězce, když to ten Clojure. Ten dá na to, udělej si tam dlouhý proměnný, hlavně aby tomu člověk rozuměl, rozopíš si to na 100 řádků, ale musí to být čitelný, takže jsou tam různý věci, no, proč se asi ty komunity mezi sebou třeba hádají. Teď to jsem našel nějaký prezentaci, kde to bylo prezentované, ty Clojure Tools, asi to není úplně pravda. Takže máme už nějaký základ, na kterém se stavěli OpenLayers. A teď to je výstřižek z jejich webové stránky. A jsou tady asi nějaké hlavní benefity, které oni cítí. A že přináší ty OpenLayers 3, jsou tam tajlované vrstvy, vektory, o tom jsem se zmiňoval, že prostě jsou super rychlí. A fast mobile ready. A snaží se, aby doopravdy ta knihovna mohla fungovat na dotykových zařízeních. A myslím si, že aspoň co máme my, teda nějaký testy svoje, tak to zvládá velice dobře prostě. Je to krásně svěžný na tom mobilu. A je to malý navíc, takže doopravdy se nemusíte bát udělat malou mobilní webovou stránku, kde vložíte tu mapu jako komponentu a nesežere vám to 700 nebo 900 kilobajtů prostě jako OpenLayers 2, že?
věřím tomu, že se můžete být, dostat na nějakých 100 kilobajtů určitě jako čistýho kódu. A což teda znamená asi tohle, že můžete pořezat úplně ten kód. To jsem tam dal na schvál. Jsem slyšel, že se je rozprouděná diskuze ohledně toho, jak se to, jak se má pojmenovávat, tak já jsem se pustil na tomto podobně krásném česky. A každopádně, my jsme byli zvyklí z OpenLayers 2, že vytvořím si nějaký feature a ten nasypu do vrstvy, kterou zobrazím potom na mapě. OpenLayers 3 přináší nějaký nový koncept, kde mám ty prvky, které chci zobrazovat, ty uložím do storu, což je opravdu nějaká krabička, která potom poskytuje ty data ven pro vrstvy. A zároveň je v tom storu možný dělat nějaký aplikace nebo konverze, dejme tomu, nad těma datama. A dá se to do vrstvy a ta se potom stará jenom o vykreslení v té mapě. Tak. Feature tomu vlastně není moc co řešit, můžu si tam ukládat. Za prvý tam je uložená geometrie, máme rozjetý, že feature nemusí mít geometrii. Je to takový náš zvláštní hack, abychom mohli tahat prostě i negeometrické věci jakoby do našich aplikací. Bylo to hackovaný, ne? Nebo umí to v základu? Feature nemusí. No, tak se omlouvám. Nemusí mít geometrii, ale můžu si tam ukládat nějaký další. Další samozřejmě atributový data. Ten store, tady jsem vypsal nějaký ukázky těch storů. Vlastně ten feature může být v nějakém formátu. Kecám, že? Já jsem to zvedal, jsem to měl mít obráceně, ne? Store produkuje feature pro layer. No, tak se to omlouvám. Jako bych to předtím nic neřekl. Source. Do něj dávám nějaký parametry, například připojení na APIčka, připojení na GPX, třeba, který mám někde lokálně uložený. Cestu k obrázku, který chci zobrazit, OpenStreetMap, XML. Můžu si vytvářet vlastní story, který schroupávají třeba vlastní APIčka a produkují právě ty feature. To je to, co jsem právě přeskočil a za co se omlouvám. Store produkuje feature pro vrstvy. Každopádně třeba naše aplikace právě využívá vlastní APIčka, takže my jsme si napsali vlastní source, který vytáhne ty data, přetransformuje je do GeoJSONu a poskytuje je dál do vrstvy. Vrstva potom se už stará o vykreslení toho konkrétního datového typu na mapu. Takže ještě jsem se teďka koukal, že mají v základu 3 druhy vrstev, což vychází z nějaké logiky, že jsou vektorový a tailovaný. A tailovaný znamená samozřejmě obrázky. A myslím si, že heatmapu udělali spíš kvůli nějakému předvádění, aby nahnali si nějaký vodíky prostě. Protože to je krásný, mají tam example prostě s heatmapou, ale není to asi úplně to nejdůležitější, co teďka v beta verzi potřebuju. Opět je možný si tam dopsat nějaký vlastní hostek mezi to, a když budu mít nějaký specifický data, který potřebuji zobrazit na té mapě. Tak a teďka potřebuju to zobrazit na mapě, takže a zase novinka v OpenLayers 3 je View. View mě slouží pro to definování viewportu, kam se to má zobrazit. Na View můžu definovat renderem, takže OpenLayers 3 umí DOM renderer, Canvas renderer a v budoucnu je počítáno s WebGL, což znamená prostě, že si šáhne na výkon grafické karty a procesoru
a prostě bude schopný pravděpodobně i právě tady tu 3D složku vykreslovat velice svěžně. A oni prostě potřebují teďka produkovat nějakou stabilní verzi, kterou všichni začneme používat, takže priorita je 2D. I v tom 2D už je možný používat VGL, ale nemyslím si, že by to bylo v nějaké stabilní verzi, nesoustředí se na to. Teďka jedná se o to doladit ten canvas. Takže my i ten canvas používáme a máme s tím zatím samý pozitivní asi jako zprávy z toho. Tlačíme tam tisíce vektorových dat, bodů, linií a ten prohlížeč si s tím poradí. Já měl přednášku na IS Ostrava, kde se snažil porovnávat výkon OpenRS 2 starých, OpenRS 3, takže nových, a E-flat tam byl. Z těch jeho výsledků vyplývá, že OpenRS 3 opravdu drtí na velice dobrý, jako drtí po konkurenci rychlostí vykreslování. A je to i na těch vektorech právě, kdy jsou schopní v cukuletu zobrazovat. A můžeme věřit i tomu, až bude ve VGL, tak to bude zase o to rychlejší. Takže ještě ta budoucnost bude lepší. A 3D, počítají tam se zakomponování nějakého Celesium. Což je nějaký projekt javascriptový na zobrazování 3Dčka na prohlížeči a oni by to pouze jenom chtěli zakomponovat, aby nemuseli vymýšlet kolo. Takže já jsem si tady připravil ještě jenom takovou, teda nepřipravil, to udělali ukázku, abyste mě uvěřili, jak to je hezky rychlý. Tady to je vykreslování 100 000 bodů na klientovi vektorových. Je to už pomocí WebGL, ale v tom článku, který nad tím je, teda tady nad tou ukázkou, jsem si četl, že by neměl být vůbec problém tam dát 1 000 000 bodů, 10 milionů bodů, prostě ten prohlížeč reagoval úplně bez problému. A důvod, proč je zvoleno 100 000, tak je ten, že to už je poměrně velký. I ten soubor, ve kterém to je zabalený, všechny tyhle body, je to v nějakém message packu, myslím, nebo prostě je skonvertovaný a má to velikost asi 6 MB. Takže kdyby to mělo být 100x větší, tak uživatel čeká dost dlouho na to načtení. Ale mapa se chová úplně normálně i s milionama prvků. Takže pro nás to je jenom taková značka, že můžeme se připravit na to, že ze serveru budeme tlačit takhle obrovský počty dat a zobrazovat je na klientovi. Mně přijde, že už radši si zobrazím data teda na klientovi a ne v QGISu, když FMTS je krásně rychlý, vektory jsou krásně rychlý. A když mám někdy na QGISu si zobrazit FMTS, tak ta rychlost prostě čeká, než se tam něco nahraje, spíš to je škoda. Nebo nějaká chyba možná, protože je to tam hrozně pomalý. Takže je to už dobrá konkurence i těm desktopům, tady z toho pohledu. Tak, teď se nestrafím. No, každopádně je možnost si vzít celý ten tyto prostředí vývojový OpenRS a napíchnout se na jejich knihovny, napíchnout se na knihovny Google Closure a začít vyvíjet vlastní knihovny. A všechno se potom nasype do toho Google Closure Compiler a vyprdne to jeden malinkatej JavaScript, třeba 300 kB. Udělat to jeden zkompilovaný JavaScript, ve kterém je všechno, takže nemusíte tam dělat externě to jQuery, externě OpenRS a externě svoji
tady to všechno, aby fungovalo, tak je potřeba nějaký mlejnek. Velký mlejnek, protože OpenLayers má svůj mlejnek a v naší společnosti se tímhle mlejnem jako zabýváme velice intenzivně a je to časově náročné. Prostě... Použití termínu mlejnek se rozumívá. To je hezký, ne? Já jenom jako říkám, že, jako, že termín mlejnek už je zabraný. Tak mlín. No, aby to všechno fungovalo, tak je tam potřeba dělat nějaký buildovací proces nad těma JavaScriptama, který tam spouští tady tu typovou kontrolu, zkompiluje to, udělá to do nějakého advanced modu, takže to všechno smrští do sebe, pustí se tam testy a tak dále a tak dále. A věřím tomu, že samotný prostě to prostředí na buildování by sneslo další 2 hodiny povídání. A bylo by to dobrý spíš na nějaký workshop uspořádat nad tím. A pro zájemce, kteří by třeba chtěli vyvíjet si takovýmhle způsobem OpenLayers nějaký aplikace, tak uspořádat a už nějaký sezení. Protože děláme to teďka v Pythonu, měli jsme nějaký náznaky jiný buildovací systémy, ale věřím tomu, že teďka a nemusím zabíhat úplně do podrobností a můžeme se klidně pak pobavit a později. OpenLayers 3 slibuje dodání nějakého mlýnu jakoby pro komunitu, protože oni teďka nenabízejí pro komunitu začni si vyvíjet sám. Oni mají jakoby svůj, který není úplně udělaný, proto vyvíjej si s ním. Což je i důvod, proč my jsme si museli udělat vlastní. Doopravdy to sežere hodně času a snad teda se jim něco podaří udělat a bude to fungovat. U OpenLayers nechtěl jsem tam dávat žádný ukázky kódu, protože ty asi stejně nikoho moc neberou. Určitě se dá říct, že OpenLayers 3 jsou dobrý, mají budoucnost a věřím tomu, že budou stahovat zase vývojáři z leafletu nazpátek prostě na půdu OpenLayers. Pokud byste si chtěli prolistovávat nějaký příklady, tak je to na této stránce základ a pak tam je odkaz na exemply a jsou tam nějaký prostě připravený o JSONu. Co se s tím dá všechno vytvářet. Takže můžete si to proklikat, podívat se na to a třeba se pak někdy sejdeme na nějakém workshopu a podíváme se, jak to všechno semlet do jednoho kusu kódu. Takže jestli máte nějaký